podle schváleného programu a tím je veřejné projednání záměru přestavby OC Paprsek, kdy je návrh usnesení, kdy část zastupitelstva žádá radu městské části uspořádat veřejné projednání záměru přestavby OC Paprsek s cílem představit vlastním občanům investora a jeho záměr o i podepsané memorandum o spolupráci s radou městské části a za další zohlednit připomínky veřejnosti při dalších jednáních s investorem a zapracovat je formou přílohy ke schválenému memorandu o spolupráci. Tolik k bodu a otevírám rozpravu v tuto chvíli k tomu bodu. Paní zastupitelka Drahová. Dobré ráno všem. Já děkuji nakonec za zařazení toho bodu na program. Zároveň jsem chtěla říci, že jsme postupovali jako klub podle jednacího řádu a ten říká, že vlastně právem člena zastupitelstva je podat návrh bodu na jednání zastupitelstva a ten je automaticky zařazen. My jsme to udělali v termínu a přesto se ten bod nedostal na oficiální program, takže třeba na úřední desce, na programu zastupitelstva tenhle bod zařazen nebyl. A nemyslím si, že není žádný důvod a je vlastně proti jednacímu řádu to tady takto dodatečně schvalovat. Ale vracím se k tomu, že jsem ráda, že nakonec jsme tady ten bod na program dostali stejně jako tu petici, bylo to teda po nějakých urgencích, ale jsme rádi za to. Ten smysl toho předložení toho bodu je ten, že vlastně my jsme tady opakovaně vlastně usilovali o to, aby bylo nějaké veřejné projednání k tomuto záměru, stejně jako k jiným záměrům na městské části, které nějakým způsobem znepokojují veřejnost. Takže víme, že tady začala prostě petiční akce, jedna jejich více, a zároveň víme, že ty informace o tom záměru vlastně byly projednány jenom v komisi rady, takže jsme viděli jako účelné jednak se k tomu vrátit tady v zastupitelstvu, ale hlavně vzít si jako zastupitelstvo ten úkol, že bychom vlastně společně s radou nebo požádali radu o uspořádání toho veřejného projednání v místě, kde znamená někde v oblasti Sugulek, v čase, kdy může veřejnost přijít, inzerovat to ve stopu a vlastně vyjasnit si, co ten záměr znamená, jaké jsou hlavní výhrady veřejnosti a vzhledem k tomu, že jsme úplně na začátku, tak vedle toho se snažit i ten projekt upravit. To je celý smysl toho. Děkuji, pan zastupitel Zeman. Dobrý den. Myslím, že má záměr několik problémů. Určitě problém může být to, že před tím memorandum a pak teprve nějaké druhé projednání, takže se občan cítí zaskočeně. Druhá věc je to, že záměr se znamená další zahušťování výstavby, která je tak velice hustá. Třetí věc je to, že nevím, a na otázku, jak to je spokojivo souhlas s územním plánem, tady jsem slyšel oba názory, že to není v souladu. A čtvrtá věc je sami podporu to, aby se veřejné projednání uskutečnilo. Děkuji, já zatím nemám nikoho přihlášeného, nicméně já bych tedy zrekapituloval. Za prvé, s tímto materiálem v zásadě nikdo asi tady není v rozporu. To za prvé. Za druhé, malinko se možná vlamujeme do otevřených dveří, protože my právě tím, že bylo uzavřeno memorandum, tak tam jsme i specifikovali, vždycky to jednání musí nějak začít. My jsme specifikovali, co by městská část si eventuálně představovala, aby vůbec mohla eventuálně jako účastní řízení souhlasit s tím záměrem. A to jsme specifikovali v tom memorandum, kde mimo jiné je, že investor bude seznamovat veřejnost s tím svým záměrem. Podle mých informací zatím bylo první jednání, které proběhlo 6.11. Zápis máte na stole, kde investor, teď nemluvím za městskou část, já čistě jenom čtu tady, co vím od investora, který mě informoval písemně,
pozval údajně dopisem zástupce bytových družstev, tuším, že dva až tři zástupce za bytové družstvo v okolí té výstavby, SVJček, aby jim prezentoval svůj záměr, zúčastnilo se 42 zúčastněných bylo, kde podle toho zápisu proběhla nějaká informace, čistě čerpám jenom z toho, z dopisu, který jsem dostal od investora, čili nic nerozporuji nebo nehájím. A investor tam prezentoval to, že bude vystaven v průběhu ledna až února model na stanici metra Strunky toho záměru a zároveň, že během března 2018 předpokládá investor další setkání s občany. Jehož cílem bude jednak informování o aktuálním stavu přípravy projektu a dále pak také projednání všech aktuálních témat spojených s projektem s veřejností. My jako městská část jsme dostali ten záměr na začátku nebo v prvním čtvrtletí roku 2017, kdy jsme ten záměr projednali v komisi rozvoje a neviděli jsme žádný projekt, pouze hmotovou studii, kde jsme hovořili o tom, že ke dní memoranda, memorandu je to navíc písemně uvedeno, nedošlo k zahájení jakéhokoliv správního nebo jiného obnového řízení týkajícího se projektu ze strany městské části, což je pravdou. Dále jsou tam specifikovány cíle spolupráce a mimo jiné je tam také to, že investor bere na vědomí, že městská část nezaručuje ani nemůže zaručit vydání jakéhokoliv povolení. My jsme pouze specifikovali to, že v memorandu uvádíme urbanistický rozvoj lokality, zejména pokud jde o rozvoj projektových pozemků, a to s přihlédnutím k zásadám urbanistického rozvoje lokality stanovených v městské části. To jsou cíle, které by tam měly být. Má tam být vytvořeno komplexní a koncepční řešení právních vztahů k projektovaným pozemkům a lokalitě, vybudování občanské vybavenosti a infrastruktury, řešení dopravního napojení projektu, umožnění stavebního, funkčního, provozního a technologického napojení projektu s souvisícího infrastrukturou, časová a objemová koordinace stavebních činností v rámci lokality, efektivní použití projektových pozemků v lokalitě s ohledem na možnou výstavbu a dopravní dostupnost, koordinace budoucí výstavby inženýrských sítí v lokalitě, čili čistě technické záležitosti a následně věci, které dále chceme blíže specifikovat, a to, že investor zajistí, aby případné přízemní podlaží objektu, případného objektu bylo využíváno především za účelem občanského vybavenosti služeb, potraviny, drobné obchody, dále zahájí jednání s Českou poštou, aby bez zbytečného odkladu po podpisu tohoto memoranda došlo k zřízení pobočky pošty ve tom případném novém objektu. Zajistí na vlastní náklady, aby došlo ke zvýšení kapacity parkovacích míst v lokalitě. Zajistí na vlastní náklady, aby došlo k revitalizaci zelení a parku na náměstí k objektu přilehlému. Zajistí na vlastní náklady, aby v lokalitě vedle objektu byl přechod pro chodce a jízdní pruh označený pro cyklisty. Bude na vlastní náklady usilovat o to, aby došlo k zrušení herních míst a heren v objektu. Pokud dojde v souvislosti s realizací projektu k navýšení počtu obyvatel v rámci územního obvodu městské části, bude se finančně podílet na rozšíření kapacity škol a školek v rámci obvodu městské části. V průběhu realizace projektu bude postupovat s náležitou péčí a opatrností tak, aby došlo, pokud možno, aby nedošlo k ohrožení životního prostředí. Bude se snažit eliminovat prašnost a hluk. V průběhu výstavby nedojde ke snížení parkovacích míst. Investor vstoupí do jednání s vlastníky okolních nemovitostí a projedná s nimi svůj záměr ještě před podáním žádosti o územní řízení. Tolik fakta k dnešnímu dní. Žádný záměr, respektive žádost o územní rozhodnutí zde podána nebyla k dnešnímu dní. Pouze dotčené orgány byly osloveny s tím, aby vydali stanoviska jak odbor životního prostředí, tak odbor dopravy k tomu případnému záměru, stejně tak jako jiné orgány státní moci mimo úřad městské části. Ještě předtím, než byl tento záměr, než byl podán, tak 17.2. městská část dostala z odboru územního rozvoje hlavního města Prahy informaci, že uvedený záměr
bytové funkce v podílu celkové kapacity vyšší než 60% je umístění v ploše s poučeným využitím dle platného územního plánu výjimečně přípustný a je záležitostí příslušného stavebního úřadu, zda umístění výjimečně přípustné stavby shledá dostatečné důvody. Dále vyjádření stavebního úřadu k takzvaná územně plánovací informace, kde se čistě ptal investor podle stavebního zákona stavebního úřadu, který podléhá je orgánem státní správy, čili nepodléhá samosprávě jako zastupitelstvu, kde 23. bylo informováno, že projekt nebo záměr jako takový, cituji, dotčené pozemky leží v zastavěném území obce a nacházejí se v území zastavitelném. V rámci územního řízení bude návrh podrobně posuzován podle paragrafu 90 stavebního zákona s vydanou územně plánovací dokumentací. Z cíly a úkoly územního plánování, zejména s charakterem území, z požadavky na ochranu architektonických a urbanistických hodnot, území z požadavky stavebního zákona a jeho prováděcích předpisů, z požadavky na veřejnou dopravní technickou a technickou infrastrukturu a požadavky zvláštních právních předpisů s ochranou práv a právem chráněných zájmů účastníků řízení. A následně přišlo to z institutu plánování rozvoje města, to znamená organizace, která je v zásadě vykladačem územního plánu a spadá pod územní plánování, cituji. Stabilizace území v lokalitách sídlišť nelze vztahovat pouze ke striktně vymezené funkční ploše. Je nutno vnímat tento potenciál v kontextu širších vztahů, a to zejména v otázce měřítka a dominance jednotlivých zásahů. A dále závěr. Návrh dostavby objektu na Šostakovičově náměstí významně přispěje k vytvoření místní situace, stejně tak podpoří mentální orientaci ve veřejném prostoru okolí stanice metra Strunky. Oživení parteru vytvoří identifikovatelná místa, která přispějí k potření anonymity prostředí sídliště. Původní nízké stavby mají být doplněny dominantou, architektonicky odlišnou od okolních panelových domů. Centrum se tak stane jasně čitelné a to i z dálkových pohledů. Tento princip na našeho názoru výrazně přispěje k podpoře identity místa. Centrum se tak stane jasně čitelné a to i z dálkových pohledů. Celý tento přístup považujeme za možnou součást nového náhledu na humanizaci sídlišť. Toto poslala organizace hlavního města, která je nadřízeným orgánem a která v případě odvolání vyřizuje naše odvolání. Já bych chtěl jenom říci, za prvé, pokud je zde interpretováno, že městská část zde něco podporuje a některé politické subjekty jsou zásadně proti, tak v minulosti nebo v současnosti je náměstkyně zodpovědná za územní rozvoj paní náměstkyně Kolínská, která je za stranu zelených a je náměstkyně na hlavním městě. Pod ní přímo spadá Institut rozvoje města, který napsal toto stanovisko. Takže my můžeme tisíckrát dávat naše podmínky a nesouhlasit, ale ve chvíli, kdy náměstkyně primátora za stranu zelených, pod který spadá územní rozvoj, na vozovkách hodí vidle do toho, že řekne, že je to všechno úžasné, a kde znovu cituji, je řečeno, že ta zástavba, která tam je dneska, je nízká. To znamená, původní nízké stavby mají být doplněny dominantou, takže ty paneláky, co tam jsou nízký, tak s tím se velmi špatně bojuje i v rámci jakýchkoliv odvolání. A musím říct, že mě velmi zaráží, že právě zástupci strany zelených tady se bijí v prsa, říkají, jak je potřeba ten prostor zachovat a nestavět. Ale z druhé strany u nadřízeného orgánu procházejí takovéto zhůvěřivosti. A dále bych chtěl říci, a to je taktéž dohledatelné, že právě paní náměstkyně Kolínská a její předchůdce pan Matěj Stropnický taktéž za stranu zelených hovoří o tom, že Praha se nemá rozšiřovat do okolí, ale mají se zastavovat intravilány a má se zahušťovat. Tamhle mi to může potvrdit radní hlavního města pan Hadrava, který taktéž sedí v radě hlavního města a toto je tam prosazováno. Čili já bych chtěl říci, abychom si nalili čistého vína. Já absolutně souhlasím s návrhem usnesení, které zde dneska je a je předkládáno. Nicméně, aby to nebylo farizejské v tom,
že někdo tady něco předkládá a z druhé strany dělá úplně něco jiného. Ale aby to usnesení ještě bylo hlasovatelné, respektive aby bylo vymahatelné, tak si dovoluji, pokud by s tím předkladatelé souhlasili, upravit tu první odrážku, a ta by zněla: žádá radu městské části a teď, aby vyzvala, v závorce požádala investora, uspořádání veřejného projednání o záměru přestavby OC Paprsek s cílem představit svůj záměr i podepsané memorandum o spolupráci s městskou částí. A dále další odrážka: zohlednit připomínky veřejnosti při dalších jednáních s investorem a zapracovat i formou přímo ke schválenému memorandu o spolupráci. A to chci říct z jednoho důvodu, proto ta úprava. My sice můžeme uspořádat jako městská část veřejné projednání a to veřejné projednání svolat, ale mohlo by se stát, že pokud s tím investor nebude souhlasit, a chci zdůraznit, že je to čistě privátní záležitost, to znamená investor, který vlastní soukromé pozemky, on to tam chce stavět, městská část je pouze účastníkem řízení, tak by mohlo nastat to, že investor řekne, já na žádné projednávání nepřijdu a sejdeme se tam takhle my, jak jsme tady, a veřejnost, a budeme si tak jako hezky povídat, ale nebudeme tam mít toho investora. Ale na druhou stranu, v souvislosti s tím, že bylo uzavřeno to memorandum a ten investor deklaruje, že chce s veřejností jednat a setkávat se, tak proto to usnesení, aby městská část, nebo respektive rada vyzvala, v závorce požádala investora, aby to uspořádala. Já se domnívám, že toto projednání uspořádá. A toto si myslím, že je hlasovatelný návrh, který je možný takto podpořit, ale chtěl bych, aby nezapadlo to, že my tam budeme se snažit dávat veškeré smysluplné podmínky i podmínky veřejnosti. Nicméně pokud potom by došlo k odvolávání a nadřízený orgán, kterým je hlavní město, nám to hodí na hlavu a ještě bude říkat, že my jsme vlastně ti špatní, tak je to trošku jinak a to bych chtěl, aby tady zaznělo. No a potom ještě k tomuto na závěr, opravdu my jako městská část rozhodně nic netajíme, dokonce i na tom projednávání, které proběhlo mezi Trigemou a zástupci těch SVJček, byly předány kontakty podle mých informací SVJčku, zúčastnil se tam i senátor Láska, zúčastnil se tam jeden zástupce občanských sdružení, přestože nebyli pozváni, ale nebyla nějaká uzavřená akce, ale byla to jakási prvotní informace. Takže to asi k tomu, ale znovu říkám, domnívám se, že nikdo tady ze zastupitelů není v rozporu. Není v rozporu s tím, že pokud by mělo dostat dojít k zástavbě, tak musí co nejméně eliminovat ta rizika a dopady. Ale, a to je potřeba také, aby zaznělo, pokud někdo říká, ne, my nesouhlasíme, nebude se stavět vůbec, tak zdůrazňuji, že podle všech těch stanovisek, včetně stanoviska hlavního města, ta zástavba možná je, nejsou tam stanoveny žádné koeficienty, čili bych se bránil tomu, aby se stalo to, co se stalo třeba na Velké ohradě při výstavbě dvojčat, kdy městská část od samého začátku nikdy nesouhlasila s výstavbou. Jednoznačně tam bylo radou i zastupitelstvem dáno, městská část nesouhlasí s výstavbou, investor se s městskou částí vůbec nebavil, došlo k odvolání na hlavní město. Hlavní město to následně předalo na Ministerstvo pro místní rozvoj a Ministerstvo pro místní rozvoj rozhodlo, že ta stavba tam stát může. Investor to tam postavil, s městskou částí se vůbec nebavil a nezasadil ani jediný strom a neudělal jediný přechod pro chodce, protože to bylo v souladu s územním plánem a byl to jeho pozemek. Toto by mohl být případ Paprsku. Zaplať pánbu si myslím, že nebude, protože investor je připraven jednat a jedná. A tím, že tam nejsou výškové limity, tak teoreticky, to nechci nikoho navádět, ale mohlo by se stát, že by se mohl chytit při pohledových studiích výškového koeficientu Siemensu, té administrativní budovy, a mohl by to zarovnat a mohlo by se dostat na nějakých 28 a více pater. Nechci malovat čerta na zeď, zatím to tak není a doufám, že to tak nebude. Ale je potřeba proto právě s investorem konstruktivně jednat, a to se, myslím, zatím daří a i tímto usnesením, které bychom přijali, by to mohlo pokračovat dále. Technicky mám přihlášeného ještě do diskuse pana zastupitele Zemana a paní zastupitelku Zahovou, pak jsou občané ještě přihlášeni. Děkuji. Takhle, jestli jsem rozuměl,
tak má tam vzniknout také pracoviště pošty, která působí v Hábově ulici. To se ten objekt má zbourat, nebo? Mluvil jste o tom, že v tom novém objektu má být taky pracoviště pošty, tady ovšem sítí kousek vedle v tom objektu v Hábově ulici, tak se tam má být zbouraný, nebo? My, tak jak je černé na bílém, bychom asi uvítali, a myslím, že občané také, kdyby ta pošta, pokud by to šlo, byla přesunuta do toho nového objektu, to znamená, byla by to nová pošta, asi pravděpodobně s větší kapacitou, protože to, co probíhá na poště v Hábově, teď vy, co tam bydlíte, víte, že je to strašný a já na tu poštu chodím taky, takže se tam chodím vyzvedávat poštu. Ale říkám, to jsou zatím skutečně jenom jakési teze z memoranda, kde není nic konkrétně. Tam jsou teze, které je připraven, ale na to musíte mít vždycky tu druhou stranu. Jo. My, ten majitel těch pozemků a investor musí také souhlasit s tím, co vy mu navrhujete. Jsou to vždycky dvě strany. Takže pokud my do memoranda bychom například zapracovali, že já nevím, nesouhlasím, že chceme, aby tam byl místo obchodního centra vybudován park, no tak nepředpokládám, že ten investor to podepíše. Takže to memorandum samozřejmě musí být vždycky dvoustranné a vyvážené. Paní zastupitelka Drhová. Já jsem mu chtěla začít nějak úplně jinak, ale budu reagovat trošku na to, co vy jste řekl. Já si myslím, že my tady dlouhodobě se snažíme vlastně přimět městskou část, aby byla aktivnější v tom, jak se to území rozvíjí. Vy, pane starosto, buď to se odkazujete na to, že je to v pravomoci státní správy, nebo je to v pravomoci magistrátu, nebo je to dokonce v pravomoci naší paní náměstkyně Kolínské. Ono, asi to víme oba dva, že to řízení města je mnohem složitější, že teda paní náměstkyně má určité omezené možnosti, ale v každém případě vám můžu slíbit, že pokud my budeme usilovat o to, a vy budete jako reprezentant městské části, podnikat kroky pro to, aby zůstalo Šostakovičovo náměstí Šostakovičovým náměstím a nezměnilo se tedy v nějakou další, jako nezastavilo se, nestratilo ten charakter náměstí. Což jsem teda jako pochopila, že je jedna z hlavních výhrad, která vůči tomu projektu tady teďkon je. Tak já vás ubezpečuju, že paní náměstkyně Kolínská vás tomu bude vehementně podporovat. Jo. Takže ale nějaká aktivita musí zejít z městské části a to my jsme teda prostě neviděli. A když jsme tady žádali interpelací, tak vy jste říkal, že tady nemáte nic na stole, že o tom vlastně nevíte, že nic není zahájeno. Ale jako městská část právě můžeme dělat ještě předtím, než je cokoliv zahájeno. A jako pokud bude zahájeno územní řízení, tak samozřejmě městská část je účastníkem. A my bychom měli být připraveni na to, abychom byli schopni v tom územním řízení dostatečně dobře, kvalifikovaně, připraveně hájit zájmy veřejnosti, které teď můžeme právě sezbírat. Takže já, pokud teda vím, tak nikdo neříkal, že nechce stavět nic. To tady jako myslím si, že nepadlo to ani od těch lidí, kteří vlastně za organizováním petice stojí. Jde spíše o to, aby vlastně ten projekt byl od začátku korigován, hlídán tak, aby byl únosný pro to území, aby nedošlo ke ztrátě charakteru nebo k významné změně charakteru toho území a jaksi mnohem větší, než je únosná zátěž. Čili je o to tam opravdu zachovat nějakou aktuální kvalitu života pro ty místní. Takže to je jedna věc. Chtěla jsem říci, že to veřejné projednání, na které se tady odkazujeme, které organizoval investor, tak bylo vlastně jenom pro pozvané. Byly tam v podstatě možnost, aby tam byly dva zástupci vždycky z toho sdružení vlastníků bytových jednotek. Nebylo to dostatečně prostě zveřejněno, tudíž jako opravdu tam nemohlo přijít, kdo tam vidí a kdo by k tomu chtěl něco říci. Takže my jsme viděli jako důležité, aby vlastně organizaci toho veřejného setkání hrála městská část opravdu tu podstatnou roli.
Jako samozřejmě to veřejné setkání se nemůže odehrát bez účasti investora, to je jasné, ale zároveň je jasné, že městská část, zástupci městské části by měli teď podle mého hrát určitou roli i moderátora mezi právě tím investorem a tady jistými zájmy prostě těch místních lidí, kteří tam bydlí. Takže pokud to ta změna toho usnesení, jak si neznamená, že se jako městská část vlastně vyhlídká z této role, tak s tou změnou jako nemáme asi problém, protože se předpokládá, že tam bude investor, že tam bude městská část a že to bude dostatečně veřejně, dostatečně široce tedy zveřejněno, tak aby tam místní lidé mohli přijít. A pak teda jsem chtěla navrhnout, jestli bychom tam mohli doplnit ještě nějaké datum. A to právě z toho důvodu, že by bylo dobré, aby tato akce proběhla ještě předtím, než případné správní procesy vlastně budou zahájeny, což teda asi nevíme, kdy to může být. Tak já jsem chtěla navrhnout, jestli by se to mohlo konat do konce února. Případně, jestli můžete navrhnout nějaké jiné realistické datum, no, abychom to nenechali takto otevřené. Děkuji. Tady v tom zápise, co mám z jednání, že investor říká, že během března předpokládá investor, že se uspořádá další setkání, čili můžeme dát termín do konce března 2018, co si myslím, že není nic proti ničemu. S tím se stotožňuji. Dále pan zastupitel Zeman. Nevím, pokolikáte už na tomto zastupitelstvu bouře kvůli tomu, že jistý soukromý investor, ten nejpodstatný, který jak si vlastní pozemek chce zaušťovat výstavbu, splně technické domy a špatně se tomu čelí. Jak si vedení hlavního města Prahy do voleb 2014 většinou hrálo roli mrtvýho brouka. Nic, co to je podstatně horší, je se semecky nejen Praze 13, ale všem městským částem hází klacky pod nohy, tím je prosazené zaušťování výstavby. A to zaušťování ucelených sídlišť, ucelených budových čtvrtí a podobně, to je zločin na hlavním městě. A dělají to zelení, bohužel. Takže chápu plně kolegy Piráty, že tady to organizovali, nechápu zelení, který hrajou roli velkého pokrytce. Na hlavním městě prosazují ničení Prahy a tady proti tomu brojí. Děkuju. Tak dále poprosím návrhový výbor, máme přihlášeny občany do diskuze. Takže já bych prosil paní magistru Sedláčkovou. Tak na mikrofon. A já bych poprosil potom ještě další paní Gulovou a pana Hrdličku, jestli by mohli přijít sem, aby jsme jim podali mikrofon. Děkuji za slovo. Přišla jsem jako občan, který podepsal petice jako majitel nemovitostí ve zmíněné oblasti. A mohu být zcela prostá jakékoliv politické afiliace, což je moje obrovská výhoda v tomto okamžiku. Stahla jsem si ze stránek investora některá jeho vyjádření, která jsou skutečně možná až úsměvná, ale také navozí další diskuze. Cílem projektu je kultivace stávajícího neutěšeného stavu oblasti Šostakovičova náměstí. Takže bych ráda v rámci teda svých připomínek dostala kontakt na to, kdo tu část, která je neutěšená, vlastní a požaduje, aby ji okamžitě uvedl do utěšeného stavu, protože je to jenom povinnost. Pokud takto jenom argumentuje a obrací se na městskou část, tak bych prosila, aby městská část by to se ohradila, nebo aby Šostakovičovo náměstí uvedla do utěšeného stavu, protože my tady odvádíme daně a máme na to právo. Jedná se o vytvoření veřejných zelených ploch. No to vůbec netuším, kde. Pokud se tam mám dneska něco zastavit, zelené plochy tam jsou, ale v podstatě už dneska fungují jenom jako komunikační prostor na cestě k metru. Víte, že tady byla udělaná studie, ve které bylo jasně řečeno, že Praha 13 by měla mít komunikační osu, tak aby lidé mohli volně procházet Prahou 13. A ten prostor, který je okolo Paprsku, je přesně jedna z těch radiál této osy, to znamená volný průchod k metru.
projekty ve smyslu prostorové a tak dále a tak dále. Navržená nová zástavba je souladu s IPREM. No nejsem si tím úplně jistá, naštěstí věci se vyvíjejí, takže jste možná zaznamenali, že na IPRu se objevil zcela nový návrh, který se bude teď projednávat. Je tam i příloha, tak příloha výšková regulace, z té přílohy je poměrně jasné, že s žádnou výškovou výstavbou už tam podle tohoto návrhu nepočítá, je to tam odstupňováno stupni šedě, možná se na to podívat. A s IPRu mi poslali i nějaké detailnější výpisy k tomu, takže ta situace podle té nové mapy se zcela mění. Já můžu konstatovat jenom, že bohužel teda za hlavní, tam pod Brdskou čtvrtí se bohužel objevil velký prostor k nové výstavbě, která má být až ke krtení, což mě jako občana teda taky absolutně netěší, ale nemůžu s tím asi nic dělat. Nicméně v tom novém návrhu IPRu to, že by tam byla podpora nějakých výškových budov nebo nějakých dominant, je úplný nesmysl. A další věc je, já jsem si ještě našla teda to vlastně, jaký byl původní záměr při výstavbě sídliště tady. A k tomu chci jenom konstatovat, tady je i z toho obrázku, který tady někde mám. No, tak ho potom naplňu, tady je ten dom. Tady je takový obrázek, který prostě je letecký obrázek toho území. Z toho obrázku je jasný několik věcí. Původní záměr, když se stavělo Stodůlky sever, tak bylo, že Stodůlky sever budou napojeny svým způsobem na staré Stodůlky. Určitě mnozí z vás tam také bydlí, pan starosta, kdo si uváděl, že tam musí pochází. Takže úplně původní, takže samozřejmě tato lokalita je naprosto dokončená. Je to uzavřený sídelní útvar a to, že je tam nízkopodlažní výstavba, je od začátku záměrem, protože ta nízkopodlažní výstavba tvoří naprosto jasný a srozumitelný přechod mezi tou nízkopodlažní výstavbou starých stodůlek a tím sídlištěm, s tím, že záměrem bylo, aby je dominanta byl kostel. Bohužel se nám tam mezi tím objevil Siemens, o kterém, jak jistě všichni víte, jednak naprosto zhyzdil horizont ke kostelu a jednak dostal cenu nejhnusnější stavba roku, myslím, že 2015 vůbec v celé republice, tak doufám, že městská část nebude podporovat to, že by se podle této stavby mělo něco dále řešit. Další věc je, předpokládám, že některý z vás to tam znáte, víte, že Šostakovičovo náměstí tam funguje v podstatě jako náhorní plošina, že ty paneláky, které jsou okolo, tak tam jsou vysoký asi cca 6-7 pater, ale ty paneláky jsou asi o 5 metrů níž než ten paprsek, protože jsou zapuštěny vlastně všechny ty paneláky pod kopce. Tam se všude chodí po schodech. Tady někdo říká, že to není pravda. No tak vzhledem k tomu, že tam chodím několikrát týdně, Já bych jenom poprosil, věcně, aby probíhala ta diskuze, nereagujeme na sebe, nechme vždycky dohovořit řečníka. Tak jo, tak prostě ty, co tam chodí, já tam chodím teď naprosto pravidelně, vědí, že ty paneláky jsou všechny zapuštěný vlastně do kopce, taky všechny mají u sebe schody, což je úplně jasný důkaz toho, že tam prostě nebyla rovina. Ten paprsek tam funguje jako náhorní plošina, na které je občanská vybavenost. A poslední věc, ještě o které se zmíním znovu k té studii, která tady byla udělána, ale nakonec se tady nějak nedokončila, jak jsem se dověděla, je fakt, že v té studii jako jedna z největších hrozeb pro západní město, nebo jeho západní město je, že se bude občanská vybavenost to prostě tím účetím, že se tady budou místní stavět byty. To je tam stanoveno jako jedna z největších hrozeb pro další vývoj této městské části, takže bych byla ráda, aby jsme tohleto vzali na paměť. Jo. Ráda dneska odejdu s tím, že si nechám teda dát kontakt na toho, kdo tam má to zanechaný Šostakovičovo náměstí, případně, že městská část to požádá, aby tam teda zjednal nápravu. Děkuji. Děkuji a se mohu ztotožnit se vším, co jste řekla, nemám s tím žádný problém. Paní Hulová. Dále... Paní Hulová. Dobrý den, já v podstatě nemám už co tomu co říct, protože paní všechno řekla za mě. Je to vaše právo. Jedno je fakt, že Šostakovičovo náměstí je centrem, kde se setkávají maminky s dětma, chodí tam do cukrárny. Jediné, co tam ještě možná třeba chybí, tak jsou trhy, které tam měly kdysi být.
ale jinak spíš zrenovovat paprsek tak, aby byl k normálnímu použití a nepronajímalo se to zbytečně hernám a hospodám, který jsou tam čtyři. Úplně zbytečný. Děkuju, to je všechno. Díky, my naprosto s tím souhlasíme, nicméně tohle právě by mělo pak zaznívat na tom veřejném pojednání, které budeme iniciovat, aby jej uspořádal ten investor, protože on je skutečně on je majitelem, jiné jako městská část, on je majitelem, on má nějaký záměr. My se ho budeme snažit ten záměr jako zástupci vás občanů nějakým způsobem korigovat tak, aby to bylo smysluplné, ale zase vždycky to musí mít nějaké ratio, nejde říct, nebo jde říct, nechte tam zrenovované obchodní centrum a nic jiného nedělejte. Domnívám se, že pravděpodobně s tím bychom asi úspěšní nebyli, to jsem realista. Dále máme přihlášeného občana. Ano, pan Hrdlička. Dobrý den, pane starostovi ostatní. Já bych chtěl poděkovat vůbec za to, že memorandum vzniklo, to je určitě fajn, ale moje otázka zároveň zní, jestli vy jako radní, ti, co jste zastupovali občany, víte, jestli v tom memorandu jako je všechno, co ty lidi opravdu trápí, protože z mýho pohledu je to, o čem jako tady byla řeč a o čem byl ten návrh zelených brátů, nechci úplně mluvit za ně, když nemám blízko. Ale víme vlastně, jako co tam ty občany trápí. My vlastně několik let po sobě tady v rámci veřejných projednání jako občané říkáme, že nás trápí zahušťování výstavby, že nás trápí to, že developeři málo komunikují s vámi jako s radními, se samosprávou, s námi jako občany. A kromě toho, že nevidím žádný jako aktivní, proaktivní kroky radnice k tomu, aby se to nějakým způsobem změnilo, ale to by bylo na jinou diskuzi, tak vlastně v okamžiku, kdy ta radnice má jedinečnou šanci to změnit a těch lidí se dopředu před tím memorandem zeptat, tak to neudělá. A o to si myslím, jako, že v tuhle chvíli jde. A můj konkrétní návrh třeba by mohl být k tomu memorandu, který je jistě fajn, že IPR, který tady pan starosta zmiňuje jako orgán, který vlastně na jednu stranu říká, hele, ta výstavba tam jako, jo, my pravděpodobně jako nebudeme rozporovat, nezakážeme. Zároveň doporučuje investorovi postupovat v souladu s nějakým participativním plánováním, dokonce mu tam dává odkaz i na tu participativní příručku, která v rámci toho IPR vznikla, a která předpokládá zahrnutí občanů ještě právě před tím, než budou zahájeny nějaké úřední a další kroky. Takže za mě třeba jako jedna z věcí, které by v tom memorandu mohly být, je, že požadujeme, byli bychom rádi, aby součástí toho jednání s občany nebyla nějaká jednostranná prezentace, že tam přijde Trigema představit, jak to vlastně bude a řekne, my máme všechno v pořádku, jako všechny normy splňujeme, ale že ty občany zapojí. Takže asi tolik můj vstup a konkrétně třeba návrh v tom, co by se mohlo memorandum objevit. Děkuji, tak my mimo jiné v rámci projednávání Agendy 21 a všech těchto setkání, které organizujeme na radnici, tak se o to snažíme mimo jiné i proto bych vás chtěl informovat, jsme se stali vítězem programu Excelentní organizace za rok 2017, včetně mezinárodní ceny. V kostce bych chtěl jenom říci, že úřad městské části byl vyhodnocen i z hlediska komunikace s veřejností jako nejlepší státní instituce. To je černé na bílém. Nicméně, samozřejmě vždycky se dá něco zlepšit a já se domnívám, že právě to by mělo sloužit k tomu, že my teď vyzveme investora, tak jak už jsme ho vyzvali k tomu memorandu ostatní, ale dobře, udělejme to ještě jednou a usnesením zastupitelstva, aby více komunikoval s veřejností a městská část se samozřejmě jako zástupce a účastník řízení tohoto jednání zúčastní. To samozřejmě ano, ale na druhou stranu, já chápu, vy se snažíte nám nějakým způsobem podsunout jako městské části, že my jsme ti, kteří to tam téměř staví nebo že to podporují, tak to přeci není. My jsme skutečně jedním z účastníků řízení, tak jako jsou to jednotlivá SVJčka a chceme hájit zájmy a názory občanů. Ty názory, které tady vznikly a byly zapracovány do memoranda, vznikly právě i ze setkání v rámci agent, ale umím si představit, že když bychom obešli konkrétní jednotlivé byty, tak co člověk to názor, každý řekne něco jiného, ale vy vždycky tu diskuzi musíte udělat nad něčím. Není možné hodit do placu prázdný papír a říct, podívejte se, teď si tady něco udělejte. Vždycky je potřeba tu diskuzi rozproudit, já jsem za to rád, že se to povedlo, to byl i záměr toho, že jsme podepsali návrh tohoto memoranda, respektive toto memorandum. A toto memorandum není smlouva.
Potom to je memorandum, kde je skutečně napsáno, že to nezakládá pro městskou část žádné vztahy k tomu, že bude podporovat povolení, vydání souhlasných stanovisek a podobně. A je možné v rámci dalších řízení a jednání tam zapracovat požadavky. Ale jak jsem říkal na začátku, ty požadavky musí být také vyslyšeny z té druhé strany, ze strany toho investora. Městská část zastupuje občany městské části, bude se tam snažit protlačit všechno to, nebo maximum toho, co by si občané přáli, ale musí mít na druhou stranu toho partnera, který to bude chtít zapracovat, respektive bude ještě schopen něco takového zapracovat. Takže já myslím, že nejsme v rozporu nikdo tady jako nad tímto tématem. Pan zastupitel Murňák technicky. Dobrý den, já bych chtěl jenom říct, že vy tady říkáte, že jste proti zástavbě, tak proč třeba, když je třeba ten dům bytový Alfa na Ukařovského a Beta, tak tam jste vlastně souhlasil s převodem toho pozemku jakoby tomu investorovi z hlavního města, takže to mě není jasné. No, tohle z toho, buď vám to není jasné, nebo záměrně neříkáte pravdu. Bytový dům Alfa, který má vzniknout nad zimním stadionem a není to teda součástí projednávání, veřejné projednání záměry OC Paprsek, tak městská část Praha 13 nikdy nesouhlasila s výstavbou a právě striktně říkala, nesouhlasíme s žádnou výstavbou. Dostalo se to na odvolání na hlavní město Praha, znovu říkám, v tomto volebním období. Hlavní město Praha nám to vrátilo s tím, že nemáme nárok, že musí stavební úřad vydat stavební povolení. A my jsme souhlasili jenom s tím, že když už tam ten barák má být, takže souhlasíme s převodem jedné části pozemku, na které ten investor vybuduje park. To je jediné, co se nám povedlo vyjednat. Takže buď nevíte, o čem hovoříte, anebo mluvíte nepravdu. Pan zastupitel Hovňák. On z toho pozemku by tam nemohl stavět. To není absolutně pravda. Není to absolutně pravda. Tak, dále do diskuze nemám, ano, ještě přihlášen k návrhovému výboru. Ještě máme jednoho občana, pana Baláše. Dobrý den, jak poslouchám pana primátora, tak jsem si všiml, že se... Podrážky, že se už jako opakuje z minulých zasedání, kdy se zase opakoval příklad dvou věží. Ale rád bych řekl, že sama Praha řekla, že je to výjimečně možné. A tím bych chtěl říct, že výjimečně možné považuji za to, že bude souhlas s veřejností a s tím, zdali je to v zájmu Prahy. A dále bych chtěl říct, že podle toho projektu, tak všechny veřejné parkovací stání, kterých je tam 31, tak úplně nevím, jestli tam budou zachovány. A dále ty obyvatele, který tam přivedete, tak to myslím, nebo je jasný, že to povede k zhoršenému životnímu prostředí. Protože tam budou garážové stání, zvýší se tam frekventovanost aut z důvodu toho, že tam budou muset zajíždět ty lidi, kteří tam bydlejí. A myslím, že to není i v zájmu jakoby města v už tak zastavené oblasti to dál zahušťovat. Dále Česká republika se zavázala Evropské unii, Evropská unie zavázala jakoby všechny členské státy k tomu, aby zlepšovali životní prostředí v oblastech, které už jsou znečištěné. Což tady ta část Prahy určitě a výstavbu tohoto se určitě to prostředí zhorší. A nerozumím tomu, proč vlastně funkční komplex by se měl de facto zbourat, rozmlátit, roztřištit na prach a vytvořit tam z nových materiálů vysokou budovu, jako proč, když ta budova existuje a je funkční, proč by měla být de facto ničená? Já s vámi v zásadě zase souhlasím téměř se vším, ale pro vysvětlenou. Za prvé, městská část nic nestaví. Ten objekt jako takový je soukromý. Ten patří soukromé firmě, která tam má nějaký záměr a v uvozovkách, pokud to bude v souladu se zákonem, tak jestli ho rozstřílí nebo odletí letadlem ten objekt, tak je to věc toho soukromého investora, pokud je to v souladu se zákonem. My jsme tady od toho, abychom dodržovali nebo dbali na to, aby ten zákon a ty vyhlášky byly dodržovány. Mohou se nám ty vyhlášky nelíbit,
To je pravda a nelíbí, v řadě případů nelíbí, ale na druhou stranu je to tak, že my tady jsme s vámi v kontaktu, my se snažíme diskutovat, ale pak máme ty nadřízené orgány, které od stolu rozhodnou to, co jsem vám tady četl. Může se nám to nelíbit, ale musíme, nebo ten státní orgán, který vydává územní rozhodnutí, případně pak stavební povolení, musí postupovat v souladu s tím zákonem. Což na druhou stranu nechci říkat, že je špatně, to je samozřejmě dobře, protože žijeme v právním státě. A toto je celé. A teď hovořil jste asi o výjimečné přípustnosti. V tom stanovisku IPRu se hovoří o výjimečné přípustnosti ne z hlediska výšky nebo hmoty toho objektu jako takového, ale o případné výjimečné přípustnosti rozložení poměru bytů a nebytových ploch. To znamená, že 60% jedné té funkční plochy, ať už obchodní nebo bytové, že by to nemělo překročit 60%, že by tam nemělo být v celém tom objektu více jak 60% jedné z těch funkcí. A je otázkou, jestli bude potom stavební úřad a orgány státní správy k tomu přihlížet, jestli umožní tu výjimečnou přípustnost nebo neumožní. A ještě bych chtěl říct, my stále hovoříme o projektu. Já se přiznám, že já jsem ještě jako starosta žádný projekt neviděl. Sem přišla pouze hmotová studie, která je součástí tohoto materiálu. Dokonce jsem viděl, že tady běhá i zástavba celého toho objektu. Nicméně je třeba říci, aby bylo uvedeno na pravou míru. Podle mých informací Trigema je vlastníkem pouze toho objektu od poloviny, kde je norma, směrem k poště. Na tu druhou stranu, tam je jiný vlastník, který nepředložil, ani jsem s ním nikdy nejednal, nebylo tady jednáno, že by tam něco chtěl dělat. Ale už tady běhá nějaká studie, kde už i ta druhá část je zastavěna. Takže já vím, že zejména občané nemohou rozlišovat, jestli to, co mezi nimi běhá, je nebo není pravda. Ale jinak bych skutečně doporučil webové stránky buď městské části, ale tam toho v tuto chvíli mnoho není, protože my tam opravdu nic jiného, než je tady v zastupitelstvu, nemáme. A případně webové stránky Trigemy, kde je ten projekt nějakým způsobem rozpracován. Technicky pan zastupitel Murňák, potom do řádné rozpravy pan zastupitel Dlesk. Mě by zajímalo, pokud investor uzná, že je to v rozporu s územním plánem a bude požadovat změnu územního plánu a stanovit koeficient na větší odlažnost, tak jak se k tomu postaví rada městské části? No tak začím takhle. Vy chcete vědět dopředu něco, co vůbec není a nenastalo. Jo? To by taky mohl se zeptat na cokoliv, co v budoucnosti by mělo být na Ruzyňském letišti, já to opravdu nevím, ale za sebe vám mohu říci, že po zkušenosti ohledně změny územního plánu městská část za dobu mého působení souhlasila dvakrát pouze se změnou územního plánu. Jedna byla na bývalém škvárovém hřišti ve Stodůlkách nad spolkovým domem, kde vznikly rodinné domy. Tam jsme s tím souhlasili jako účastní řízení někdy před 10, možná 12 lety. A jedna změna územního plánu byla právě nad zimním stadionem, kde městská část požadovala jako iniciátor změnu územního plánu na zeleň. Bylo to schváleno zastupitelstvem hlavního města, čili z obydné plochy my jako městská část jsme iniciovali změnu z obytné plochy na zeleň, to znamená ta plocha mezi zimním stadionem a stanicí metra Lužiny. Hlavní město, včetně zastupitelstva hlavního města, toto schválilo, prošlo to. Ten vlastník pozemku se odvolal k nejvyššímu správnímu soudu a nejvyšší správní soud tento náš požadavek nebo tu naši změnu shodil s tím, že jsme znehodnotili investorovi, respektive soukromému vlastníku pozemek. Tak to jsou dvě změny územního plánu, které si vybavuju za těch 15 let. Takže já za sebe mohu říci, že pokud by investor přišel s tím, že chce měnit územní plán, tak za sebe říkám, že souhlasit v žádném případě nebudu. Na druhou stranu nechci predikovat, ale já si myslím, že žádnou změnu územního plánu ani nebude chtít, protože ta změna není potřeba podle toho všeho, co tady máme. Takže to je to, co k tomu v tuto chvíli je relevantně mohu říci. Pan zastupitel Dlesk do řádné rozpravy. Dobrý den, děkuji za
slovo. Já jsem se chtěl tady, už jste mě trošičku teďko odpověděl tím, že jste řekl, že ta druhá část paprsku je jiného vlastníka, to jsem teď nevěděl. Já jsem se chtěl zeptat původně, ale tak zeptám se i teď, ta průluka mezi těma dvěma objekty, tam je veřejná komunikace včetně cyklostezky. Chtěl jsem zeptat právě, čí to je majetek. Tahle ta průluka. V případě, pokud je to té trigemy, tak jestli je tam nějaký věcný břemeno na tu cyklostezku. Takhle z hlavy vám nedokážu odpovědět, čili odpovíme písemně, jak memorandum je cyklostezka plus přechod, nicméně z hlediska vlastnických vztahů to necháme, aby majetek vytáhl. Já to nevím z hlavy, opravdu to nevím. Takže oni počítají s tím, že ta cyklostezka zůstane zachována? My jsme v tom memorandu, které... Že v té vizualizaci je tam nějaký strom prostředka. Tak, říkám, je to jakási hmotová studie. Já předpokládám, že projekt bude potom diametrálně odlišný, ale tady mám memorandu. Zajistí na vlastní náklady, aby v lokalitě vedle objektu byl přechod pro chodce a jízdní pruh určený pro cyklisty, ale z hlediska toho majetkového a dalšího projektování to prostě nemáme a ani nevíme. Jo. Skutečně tady je jenom ta hotová studie. Ještě technicky pan zastupitel Morňák. Tady se po mě občanka ptá, že jestli je v plánu ta pošta jako vyzůrat, nebo co s ní je plán. To není už paprsky. Znovu cituji. Za první, objekt pošty je České pošty. Majetku. Paprsek, který by se měl představovat, je trigemy. Městská část memorandu říká, investor zahájí jednání s Českou poštou bez zbytečného odkladu po podpisu tohoto memoranda a v té souvislosti bude přednostně usilovat, aby část přízemního prostoru objektu byla za standardních tržních podmínek k dispozici České poště za účelem zřízení pobočky pošty, jakož aby došlo ke zvýšení počtu parkovacích míst pro klienty pošty v rámci projektu. Strany respektují, že Česká pošta nemusí využít nabídky investora. To je jediné, co tam je, vůbec o žádný bourání, změně, přesunu. Nic takového není. Jo. Takže investor pravděpodobně jedná s ním, a to byl náš požadavek za prvé, aby pošta byla zachována a aby pokud možná byla v lepším prostředí. Ale ten objekt je v majetku pošty. Nikdo neuvažuje, nevíme o tom, že by někdo chtěl rušit poštu, bourat poštu. Tak, dále do rozpravy k tomuto materiálu. Není nikdo přihlášen. Já se zeptám, jestli předkladatelé se ztotožňují s úpravou toho usnesení, kdy by ho přečetl pan zastupitel Bobisu. Takže pod římská jedna žádá do městské části, aby vyzvala v závodce požádala investora k uspořádání veřejného projednání k záměru přestavby OC Paprsek, cílem představit svůj záměr, podepsané memorandum o spolupráci s městskou částí a po diskuzi k termínu k 31.3.2018. A potom, jo, k 31.3.2018 a potom by bylo teda uspořádat, potom by pokračovaly ty následující dva body, jestli jsem to dobře zaregistroval. Zaregistroval žádné dva body, jeden jenom je tohleté, dobře, takže tento bod a ostatní... Co hledně připomínky veřejnosti přihlášky na nic investorama zapracovat i formou přílejky schválení memorandum spolupráce. Můžeme takto hlasovat o tomto návrhu? Dám o něm hlasovat v případě, že byste požadovali hlasovat o tom vašem, tak by se o něm hlasovalo jako o původní návrhu. Takže budeme hlasovat o tomto návrhu, které bylo předneseno návrhovým výborem, s kterým se ztotožňuji. Budeme hlasovat, kde je prosím pro, proti a zdržel. Prošlo jednomyslně, čili jak jsem signalizoval, není tady žádný rozpor. Takže domnívám se, že o tamtom původním návrhu není třeba hlasovat.